Ale poslouchám. Já si prostě přeju, aby si to okamžitě nechal. Já přestanu. Ale hned! Nemůžu skončit uprostřed práce. Tohle už není jenom ta tvoje práce, nejsou to jenom ty tvoje články. Prostě je to vážně a týká se nás všech. Koho nás? No mě, tebe a... prostě nás. Martin, já si přeju, aby si to prostě nechal. Jasně. A co mám dělat? Chci, aby se s tím skončil. Ale i hned. Ne žádný, až to dokončíš. Ani ne za měsíc, ani ne za hodinu. Ani až dočteš článek. Prostě okamžitě vem ty věci. Všechno to zval, vyhoď to do popelnice a spal to. Já nevím, v čem je tenhle případ jiný než ty ostatní. Tohle není případ. To je prostě samotný zlo. Já to z toho prostě cítím. Takovýhle pocity jsem prostě dřív nikdy neměla. Protože jsi nikdy nebyla těhotná. Prosím tě, nesvádí to na těhotenství. Tak o co jde? Jenom když se podívám na ty fotky, tak mi naskakuje okamžitě husí kůže. Ale to mě taky. Vždyť ty lidi jsou mrtví. Někdy zavražděný. Ale ono nejde o to, co na nich vidím. Ono jde o to, co z nich cítím. Vydávají... odpudivou energii a zasahuje tím celý dům. Když jdu večer do kuchyně, mám pocit, jako kdyby vedle mě někdo stál. Ale když jdeme spát, tak cítím, jak kdyby jsme tam nebyli sami. No a v noci pořád slyším nějaký skřípění podobně, který jsem tady v životě neslyšela. A co tohle? Co? To je jenom krabice se starou promítačkou a páskama? Která se našla v domě, kde byla roštvrcená celá rodina. Podívej se, ten dům prohrávali policajti skrz na skrz. A nic nenašli. Když jsem se tam byl podívat já, našel jsem to na půdě. Kdyby svoji práci dělali pořádně, tak bych se k tomuto případu vůbec nemusel dostat. Osud mi to naservíroval na stříbrném podnose. A nenapadlo tě třeba, že na té půdě policajti byli, ale nic tam nenašli? Že to tam dal někdo potom, protože věděl, že přijdeš? Sám si Martin říkal, že ten dům se měl bourat. A možná tohle byl způsob, jak ten hnus a to zlo, co tam je, předat dál. Už jsem ti říkal, že žádný zlo v tom není. Martine, podívej se na toho muže, který řešil ten případ před tebou. Ano, tak. Podívej se na něj. Podívej se na něj. Dala jsem si tu práci a sehnala jsem si o něm nějaké informace na internetu. Měl dvě děti a taky manželku. Před 12 lety napsal nějaký bestseller a tímhle případem se chtěl vrátit zpátky na vrchol. Ale to nevíme. No to možná ne. Ale jak si nějak dokážeš vysvětlit, že se s celou rodinou přestěhoval do domu, kde byla zavražena jiná rodina? Promiň, ale kdo udělal takovouhle oběť? Já nevím, jestli ten vrah pořád žije, já nevím, jestli v těch páskách je opravdu nějaký zlo. Ale vím stoprocentně jistě, Martine, že jestli s tím nepřestaneš, tak můžeme skončit úplně stejně jako oni. Dobře, mám pro tebe návrh. Uděláme to takhle. Co to bylo? Nevím.
chodit do rána.